Milan, kozelka, elf a Frida. Anglický Elfried a komínová pana Frida se seznámili přes inzerát ve Vodnických listech. Elfův inzerát zněl: hledám panu, která je Frida, za účelem zplození nejkrásnější a nejchytřejší dcery. Frida žila s ostatními panami v komíně. Den co den se před nimi obnažoval chlípný ďábel a rozkošnícky se chechtal. Elfried pozval panu Fridu na topinky s tatarským biftekem do brněnského bufetu Vesmír. Jedli a oknem pozorovali štatující špicové brněnské borce a betální děcka. Opili se 10° pivem, starobrnem a šli se ubytovat do legendárního hotelu Avion na České ulici v nejcentrovitějším centru města. Během vášnivé noci zplodili dceru Elfrídu, která byla nejkrásnější ze všech krasavic a nejchytřejší ze všech intelektuálů. Pana Frida se vrátila do komína mezi ostatní pany. Elfried odletěl do Londýna, stal se tam z něj pankáč a založil kultovní kapelu Sex Pistols. Jejím nejslavnějším hitem byla nářezová pecka God Save the Queen Elfrida.